Před 10 lety navázal kraj Vysočina spolupráci s francouzským regionem Champagne-Ardenne. Také o tom se hovořilo při návštěvě francouzského velvyslance v Jihlavě a v Třebíči. Vysočina a region Champagne-Ardenne ve Francii spolupracují ve prospěch lidí ve všech oblastech, a zejména v oblasti vzdělávání, co je velice důležité, protože vzdělávání je to budoucnost našich dětí a mladých lidí. V rámci projektu Rok ve Francii už řada mladých lidí z Vysočiny mohla studovat na tamních školách. Jednou z nich je i pelhřimovská studentka Nela Valentová. Odvezla jsem si jak jazyk, který teď ovládám mnohem lépe, tak životní zkušenosti. Je to takové, že musíte žít sám, nemáte se moc na koho obrátit, takže je to skvělá životní zkušenost. Zástupci obou regionů spolupracují i v dalších oblastech. My jsme velmi rádi, že máme francouzského lektora, jsme velmi rádi za intenzivní spolupráci v rámci odborných škol, protože zrovna v oblasti gastronomie končíme jeden skvělý projekt Cooking Together, kde vzájemně vyměňujeme naše mistry odborného výcviku, kteří jezdí do Francie na zkušenou, a zase na druhou stranu z francouzské strany učitelé jezdí k nám, a hrozně to obohacuje nejenom pedagogy, ale samozřejmě i studenty. Vedle debaty na gymnáziu Jihlava zavítal francouzský velvyslanec také do Třebíče.